Dobrý večer, vážení přátelé. Dnes, tedy ne v pondělí, ale v úterý, se opět slyšíme nebo uslyšíme při pořadu nad dopisy posluchačů s interakcí. Je to proto, že pan Jaroslav Štefec neměl jiný den čas, nežli v pondělí nebo ve středu, a to už tam byl někdo nasmlouvaný, takže jsem musel tento pořad přehodit na úterý. V první řadě bych chtěl všem, kteří jste mi psali, že došlo k výpadku vysílání toho cyklu nedělního Mořeplavci a námořní objevy. Ano, došlo k výpadku streamu, takže ve 23. minutě se to přerušilo a je teda slyšet jenom do té 23. minuty. A protože ale to je opravdu velmi zajímavý, hlavně ten konec, takže jsme se rozhodli, nebo respektive já jsem se rozhodl, že než abych to přesně navazoval tam, kde to končilo, takže pravděpodobně zítra to přečtu, ten, ten připravený sedmnáctý díl, který jsem tady četl, tak ho přečtu ještě jednou a celý, a to se dá do, do archivu. Stát se to může, protože to je jenom, co si budeme povídat, je to jenom technika a vypadlo to, zkrátka se to nějakým způsobem rozbilo, už je to opravené, takže to budete slyšet v archivu až do konce. A znova říkám, je to velmi, velmi zajímavé povídání o jednom z největších lidí, španělů, Vasco Nunezovi de Balboa. Takže vy, kteří jste mi psali, že tam to není celé, jenom 23 minut, tak je to tímhletím problémem. Dál mi tady psala paní, že jenom to, co to tady najdu, tady paní Lenka, Zdravím vás, pane kapale, poslouchám studio Beta po večerech z telefonu, Lekci se zeptat, zda vás lze naladit i na klasickém přístrojovém rádiu. Pokud ano, jaká je to frekvence. Ehm, a tady ještě PS. Líbí se mi moc, že dáváte prostor všem tolik důležité v dnešní době šílené době. Poslouchám spíše zpětně záznamy vašich pořadů. Jeden z posledních s inženýrem Ivanem Noveským byl výborný podí, podí, sdílela jsem dál. S ústou a přání hezkého dne. Podepsána Lenka. Samozřejmě je tam i příjmení, ale to nemám povolení přečíst. Takže, paní Lenko, a všichni ostatní na frekvenčním rádiu, já vím, že odborníci řeknou, že to není frekvenční rádiu, vlastně to říká jinak. Takže to nejde, my jsme internetové rádio a na normálním rádiu to jde poslouchat přes nějak přes Bluetooth, si to tam jde pustit, říkají lidi, co tomu rozumějí, protože mi píšou někteří naši posluchači, že nás poslouchají v autě, právě z normálního rádia v autě, že se tam zapojí Bluetooth, ale na žádnou frekvenci nemáme jedině na internetu. Takže to asi to. Další jsem měl tady dopis, který teďka nemůžu najít, koukám se na, koukám se na e, maily, tak k těm mailům. Když tady mám hosta, tak druhý počítač nemůžu mít otevřený, protože tam právě sedí ten host a je tam ten e, mikrofon a u toho jsou ještě je jako heblátka na ten přímý přenos, když sedí někdo v tom studiu vedle mne. Takže e, teď ho můžu mít, když vysílám tady sám tak tam se mi taky někdo ptal, proč vlastně komu fandím. Jestli panu Vrábelovi nebo panu Reichlovi nebo panu Okamurovi, já nefandím úplně nikomu. My jsme médium, my nejsme aktivisti. Aktivisti mají právo, je to jejich svaté demokratické právo, aby měli nějakého svého, řekl bych, vůdce anebo osobnost, které věří a prali se za něj. My jsme médium pro všechny. Samozřejmě z té opoziční scény jsou lidé, kteří tady zkrátka nevystoupí, i kdyby se rozkrájeli a někteří z nich to neunesou a potom na mě čtí oheň a síru, ale tomu se vyhnout nemůžeme. My jsme rádio, které dává, aspoň teda já osobně, dávám prostor jak panu Reichlovi, tak panu Vrábelovi, tak i ostatním. No a je to na vás, na posluchačích, aby se si vybrali sami. Ano, pak máme tady, to jsme byli napadení panem Vašičkem v jednom svém povídání s panem Vrábelem, že jsme rádio pana SPD, a že od nich dostáváme pravidelné platby, a teďka nevím kolik, 15 tisíc měsíčně, nebo kolik to říkal, tak víte, to je žalovatelné a vymahatelné, protože politické strany mají tak přísné kontroly všech svých financí, že jim hlídají každý, každou korunu, každou pěti korunu a všechny výdaje a příjmy musí být přesně, přesně vyznačeny. Stalo se třeba u SPD, protože to je nám nejbližší strana, potom řeknu proč, tak, ale to je celkem známé, že na předvolební kampaně, já už ani nevím na jaké, tam jeden z jejich členů měl soukromý podnikání, měl soukromou firmu a z té firmy sám sobě zaplatil kampaň. A to se tím kontrolorům státním nelíbilo, protože to je v rozporu s těmi předpisy, které u těch politických stran platí. To znamená, že žádná, žádná legislativní norma nepovoluje, naopak zakazuje, aby jakýkoliv politický subjekt vlastnil médio, médium. Dokonce tato vláda pětikolky Přijala nějaké usnesení, že ani jednotliví poslanci a, a členové parlamentu a senátu nesmějí vlastnit sdělovací prostředky. Takže to lze velmi dobře dohledat. Kdybychom měli chuť se s panem Vašíčkem soudit, jakože nemám chuť, já mám plný zuby toho, že jsem stíhaný a odsouzený, a teď jsme se dovolali k Nejvyššímu soudu, nevím ještě, jak to dopadne, tak s takovými nulama, jako je tenhle ten člověk, se nebudu vůbec zahazovat. Jenom řeknu jednu věc. To, co on tady tvrdil, tak je žalovatelné a lehce ověřitelné, protože ta politická strana by musela nějakým způsobem jasně doložit, za co nás vlastně platí. Aby nás platili, toto to, to je nesmysl. No, my dostáváme příjmy a za to všem, kteří nám posíláte, teď nám jedna paní naše posluchačka poslala před pět tisíc, tak za to moc krát děkuju. Tak z tohohle toho my jsme živí a potom taky z těch klikacích a dalších reklam. Ale aby nás platila politická strana, to si žádná strana nedovolí. Tak a teďka proč prosazujeme a podporuju, já osobně, ale celé Svobodné rádio podporujeme SPD. Já bych jejich program podepsal. Už od 92. roku jsem v novinách psal, že by bylo potřeba odvolávat politiky. A řeknu vám proč. V 92. roce byly volby, a, nebo v 93. do České národní rady, a byl tam zvolen za tehdejší ODA poslanec Šuman z Čelakovic. Já jsem se s ním znal osobně. Jeho manželka byla ředitelkou školy, kde, kde jsem dělal nějaké materiály do novin. A ten prosazoval potom něco, co se voličům nelíbilo. A já jsem byl přítomen jako novinář na té jeho tiskové konferenci. Bylo to, myslím, že v roce 94, Jestli se nepletu, nebo tři, nejsem si teď jist, Už je to přece jenom pětká řádka let. Ale on tam řekl jednu věc. Já jsem byl zvolen demokraticky lidmi. A teď si budu celé volební období dělat, co uznám za vhodné já, bez ohledu na přání lidí, co mě volili, tedy těch voličů. A to byl pro mě poput, že jsem napsal článek do novin, jestli by nebylo záhodno zavést institut odvolání politiků. Tehdy jsem tam napsal i algoritmus, že pokud politika zvolí, a teď jsem si tam vymyslel 100 000 lidí, a ten politik se spronevěří těm svým voličům, tak stejný počet lidí, kteří ho zvolili, kteří ho zvolili, by ho mohli odvolat. To znamená, kdyby byla potom nějaká petice na odvolání toho poslance, kdyby bylo přesný počet nebo vyšší počet hlasů, než jakými byl zvolen, takže by měl být odvolán a měl by tam přijít nástupce, nebo ten, ten rezervista, se vždycky, co se umyslil za ním. Takže to, co jsem psal už tehdy. Když jsme se v roce 97 dostali, aniž bychom to předem věděli, do spolku na to, tak jsem opět v novinách psal článek o tom, že sotva jsme se vyhrabali z jedné smlouvy, vojenské smlouvy z Varšavské smlouvy, která se zrušila, a jak působ obraná smlouva, která nám potom s výjimkou Rumunska všechny státy Varšavské smlouvy se na nás vrhly jako supy v 68. roce, 21. srpna, tak lezeme do dalšího podobného spolku a je to ještě horší spolek, protože tam neplatí demokratické zásady, ale platí tam právo silnějšího. Takže to též má SPD. Když se v roce 2003 eh, rozvinula diskuze, tehdy byl premiérem pan Špidla, o tom, jestli vstoupit nebo nestoupit do Evropské unie, tak eh, jsem o tom přemýšlel a říkal jsem a znova jsem psal. Byli jsme řadu let v RVHP, Rada vzájemné hospodářské pomoci socialistických států. RVHP nám nic dobrého nedalo, ale my jsme se stali živitelkou chudších států, protože jsme jim museli prodávat potraviny, třeba obilí a další cukr, za ceny, které nadiktovala RVHP. Za druhé, měli jsme rozvinutý automobilový průmysl. Naše Škodovka a Tatra vyráběly vozy, které měly poměrně dobrou evropskou úroveň. Není pravdou, co se tvrdí dneska, že za socialistické výrobky neměl nikdo zájem. Já sám jsem tehdy překládal a psal článek o kanadském trhu, kde se tam prodávaly ty RK kupátka, Škoda 110R, populární RK, -ka, kde kanaděné to hojně kupovali, přidávali si k tomu zadní spoiler, takovéto to křidílko, a psalo se o tom jako o socialistickém českém nebo československém Porsche. Totéž Škodovky byly velmi, velmi prodávané do Anglie. Tehdy, když se tam vezla ty lodi, na té lodi, ty přepravní lodi, ty auta, ty Škodovky, byly to 120, ky ty MK, ty širší už, ne ty užovky, tak byla nějaká bouřka a dostalo se tam hodně vody, takže to ty angličani díky tomu nevzali, vracelo se to sem k nám, tady se to čistilo od té morské vody, dostalo se to do motorů a prodávali se tady škodovky s pravostaným řízením. Já sám jsem jich několik viděl. Neměl jsem to a nechtěl jsem to, ale viděl jsem je. Takže jsem psal o tom, že my jsme nesměli v RVHP vyrábět silnější kubaturu než 13 kubíků. Výjimku měla Tatra, kopřivnice, která vyráběla ty skvělé 603, potom skvělé 613, a to byly 2,5 litry. My jsme nesměli díky nařízení RVHP vyrábět, vyrábět e, silnější vozy. Ve Škodovce Mladoboleslavské udělali dva prototypy krásných sportáků. E, jeden byl Supersport, byl to takovej, byl, byl to tvar, jestli si to pamatujete, jako Lancia Stratos, to bylo s tou stupňovitou zadní, zadním okínkem a ten druhý byl Ferrat. Byl to v tom filmu, filmu Upír z Ferratu. Bylo nám to zakázáno vyrábět to a dát do sériové vý, výroby a přitom to bylo supermoderní auto, které by na západním trzích mělo obrovský zájem. Jezdili jsme výborné soutěže a když jsem potom byl vyhozený, tak jsem se uchytil, že jsem točil s týmem, jsme točili všechny soutěže, tedy rally, kde se zúčastňovala naše Škodovka, a ty naše filmové, teda filmové záběry, zvukové filmové záběry s komentářem a se vším všudy jsme potom prodávali Škodě Mladá Boleslav a několik těch záznamů si dokonce od nás koupila Česká televize, tenkrát byl šéf redaktorem Luděk Brávník, se kterým jsem jednal, tak tam byly velmi úspěšné 130. rs -y. Na, začát, na základě těch 130. RS Mladoboleslavská Škodovka vyrobila několik zkuševních kusů 180, Škoda 180 RS a Škoda 200 RS. To znamená, ta 180 měla 18, 18 stovkový motor a ta dvoustovka měla dvoulitrový motor. Byly to špičkové soutěžní auta. RVH na P nám to zakázalo vyrábět. Takže jsem psal proti tomu, abychom vstupovali do Dalšího takového omezujícího spolku, který nám nic dobrého nepřinese, jenom nám tady zničí, co bude moci. A dokonce jsme s Karlem Jankem, kterého znáte z našich vysílání, pořádali a dělali, kdo měl zájem, tak v tom roce 2003, v době té debaty, co nám Evropská unie dá a co nám vezme malovali jsme to, to je Karla, Karla oblíbený, Karla Janka, že si maluje na ty na tabule takový plus, mínus, no samozřejmě převyšovalo mínus a to jsme v tom roce 2003 ještě vůbec, ale vůbec netušili, jaké jsou skutečné cíle té Evropské unie, to znamená zničení národních států a v podstatě uspořádání autoritativního evropského státu spojených států pod vedením nikým nevolené komise, která by rozhodovala o celé Evropě nebo o těch členských státech. Takže už tehdy jsem psal proti EU a hlasoval jsem proti vstupu do Evropské unie a držím to do dneška. Ta SPD to má ve svém programu. Takže odvolatelnost politiků, chtěl jsem už tehdy. Vystoupení z NATO, vystoupení z Evropské unie, chtěl jsem už tehdy, psal jsem o tom před naším vstupem. A navíc mě totálně popudilo naše rozhodnutí prezident premiéra Zemana v té době, když jsme museli do NATO vstoupit urychleně, protože byla připravovaná válka v Jugoslávii a oni Potřebovali mít svolení členského státu na to při přiletu bombardérů, které zabíjeli jugoslávské a především srbské civilisty, děti a, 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 a nemocné v nemocnicích, rozbombardovali, nemocnice bombardovali televizí, rozhlasové budovy. Takže jsem proti tomu taky moc psál. Zatímco jsme o vstupu do Evropské unie hlasovali v referendum, a samozřejmě, to, kdyby to dopadlo opačně, tak jsme stejně tam vstoupili, protože jak později neuváženě pan premiér Špidla, než ho odvolali, řekl, že už do toho přístupu Evropské unie jsme dali tolik a tolik miliard, že, že se tam zkrátka musíme dostat. No a on to potom neustál, tak mu dali za odměnu eurokomisaře. Jo, jinak směšná to figurka a směšný to premiér, který nám udělal hrozně zle. No a tehdy většina lidí uvěřila, že ta Evropská unie je dobrá teta, která nám pomůže. Prdlajs. Žádná taková struktura nepomáhá těm státům. Ona chce tyto státy dostat do svých, do svých spárů, jenom proto, aby je mohla vykořisťovat, aby, aby je mohla pokrádat. Takže. Hmm to má Evropská, teda SPD ve svém programu a já s ním souhlasím, proto podporuji SPD. Další věc, který má programu SPD a který já stoprocentně podporuji, a to je trestní odpovědnost volených úředníků. Volených, teda ne úředníků, volených zástupců lidu. Představte si, že málo který politik, i když udělá tunel, podvod, tak je za to stíhaný. A když už je stíhaný, tak většinou to zvyšumí dostracena. Pamatujete si jistě na dvojnásobně předražené dopravní letadla Kasa, která nakoupila paní tehdejší ministrině obrany z Parkánová, taky naprosto tomu nerozuměla, a zatímco se jinde ty, ty španělská letadla prodávala za polovinu ceny než u nás, tak my jsme to platili dvojnásobnou cenou, ty letadla kasa. A, a to ještě jsme dostali tři, dvě, dvě lítaly, jakž tak, a to třetí se muselo opravovat na naše náklady, než, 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 než zlítlo. A doví, jestli vůbec nezůstalo jenom na náhradní díly, to nevím. Takže to už bylo tak do, do očí že na ní dal někdo trestního známení, probělo to soudem jak to dopadlo, byla osvobozená. Nic se nestalo. A já jsem, pro, zase na druhou stranu, jsem byl svědkem toho, že v jednom městě eh, starosta chtěl si přihrát eh, nějaké pozemky za, za malou cenu, teda ne sám sobě, ale svý příbu, svý, svému příbuzenstvu. A eh, takže přemluvil to zastupitelstvo a když ví, kdo jste byli zastupitelstvu, tak víte, že jen málo kdo se zastupitelstva se dokáže vzepřít starostovi. Tak to zastupitelstvo většinou, většinovou volbou ty pozemky přihrálo tomu jemu příbuznému, o kterém nevěděl, že to je příbuzný, že to bylo v rodině a prodal to asi za třetinu skutečné hodnoty a potom potom byl všichni, kdo hlasovali pro to, pro tento prodej, takhle ponížené ceny pozemku, tak byly stíháni a souzeni, jak dostali podmínky. Proč to nemůže být u politiků, u, poslanců, u ministrů, u senátorů? Toto chce trestní odpovědnost, trestní a hmotnou odpovědnost prosadit SPD. Podepisuji, proto jim, proto je, proto je podporuju. Poslankyně Ruska Šafránková dala už z asi 15 návrhů pozměňovacích, nebyl přijat ani jeden, na podporu lidí, kteří tu podporu potřebují. Vemte si například za tošovského vlády ten ministr Drábek, my jsme mu říkali Krysa, on tak vypadal, tak ten za prvé zrušil invalidy všechny o, o stupeň dolů, některým zrušil úplně invalidní důchod. Takže já třeba jsem znal člověka, který při pracovním úrazu přišel o ruku a byl v plném invalidním důchodu, protože nemohl dělat nic jiného, než hlídače u nějaké firmy. A ten měl plný invalidní důchod. A ten drábek a ty jeho reformy a opatření za to, za, za, ne to, šovského, to bylo za um, vlády toho, toho, co, pobíhal, um, co pobíhal na té na, haté, na té chatě, jak on se jmenoval, Topolánek, za Topolánkovi vlády, tak ten mu plný invalidní důchod sebral, dal mu částečný invalidní důchod tehdy ve výši 2100 korun. Umíte si představit, jak z toho, když ten invalidní, ten, ta, ta, toho hlídače dělal za taky za málo peněz, teda on nedělal hlídače, on dělal nočního vrátního, tak ten člověk byl schopen pracovat s jednou rukou. A lidem, kteří byli jsou odkázáni na celodenní péči, snižoval ty příjmy. Ty, to jsou ty peníze na, tu, na zaplacení té pomoci. Na polovinu. A trvá to do dneska. Nikdo to nikdy nevrátil od toho drábka. A další a další. Toto vše chtěla SPD, ludskou Šafránkovou, změnit. Samozřejmě to neprošlo ani u Sobotkovi, ani u vlády, ani u Babišovi, neprošlo to ani u, u Fialovi vlády. Proto je podporu SPD. Zároveň ale jsem přesvědčen o jedné věci. Český volič je naprosto jiná povaha, nežli jsou Němci. A už jsem to tady říkal, ale já radši to ještě zopakuju. Němci dlouho nevěří, dlouho váhají, dlouho drží hubu. Ale když ten pohár trpělivosti přeteče a to ucho se utrhne, tak pak jsou proti tomu establishmentu jako jeden muž. Před lety se potácela AFD na hranici volitelnosti. Dneska, je to druhá nejsilnější strana v Německu a ve východních částech ve Valimendéry je vůbec nejsilnější stranou. Protože DAB nabízí přesně to, co nabízí SPD, nabízí řešení. Nabízí řešení, nabízí, nabízí odmítání diktátu Evropské unie, protože Například Němcům se hrubě nelíbí ten konec spalovacích motorů, protože Němci jsou, jsou na špici automobilového průmyslu, co si budeme povídat. Podívejte se jenom, jak jsou, jak jsou renomované značky Mercedes, BMW, Audi, ale i Opel. A teď oni všichni ti Němci, nebo většina těch Němců, se drží a AFD, takže je druhou nejsilnější na rozdíl od českého voliče, který hledá na úspěšné straně vši a proč takhle a proč tamhle to a mnohdy tak vykřikují lidé, kteří o té legislativě a o tom, jak to chodí a o diplomacii poslance nebo politické nemají ani ánunk. Česky řečeno ani ponětí. Jo? Proto Sobodné rádio podporuje SPD. Na druhou stranu, jsou věci a kdyby to nebylo netaktické, tak byste mohli slyšet, jak tady kolikrát před vysíláním a po vysílání do Tomia Okamury řežeme, když poukazujeme na věci, které se nám nelíbějí protože žádná strana nedělá, není svatá, tak ani SPD nedělá nic bez chyb, dělá chyby, ale je to celkem lidské. Ale to vníval jsem se a domnívám se, že pokud by vznikla strana čistá, opravdu bez úmyslů, s vlasteneckým programem, která by se obrátila spíše na voliče ano, nebo ty nesklamané spoliše, eh, sklamané voliče ODS a dalších stran kolky a nabídla řešení, jak z té krize ven, tak proč by chomí nepodpořili, aby se dostala do parlamentu a utvořili eventuálně koalici? Bohužel já takovou stranu jsem tady zatím nenašel. Pak je tady spousta malinkých stran, těch pěti stran, jak se tomu říká. Jejich voličský potenciál, když se dají dohromady, tak třeba 15 malinkých stran, tak je si jedno procento. A tyto strany pořád křičí o tom, že se, že se, chtějí spojovat, že se chtějí spojovat. Ale jakým způsobem se chtějí spojovat? No oni si myslí, že když je tady strana, která má 0,00 prd, je jejich tam, je jich tam, já nevím, třeba 70 členů, a když by se spojila se SPD, takže ten její předseda, Musí dostat volitelné místo na kandidáce, no to je přece nesmysl. A tak potom žvou, že se nespojí, proč to neudělají obráceně? Proč nepotlačí ego tyto předsedové a neřeknou svým členům, jako to řekl Karel Janko u své předseda strany Československá socialistická strana, tak řekli, nepůjdeme do voleb, nemá to cenu, tříštíme, tříštíme, opozici, nebudeme někdo kandidovat a podpoříme SPD a taky to už v minulých volbách podpořili. To je to sjednocování. Jenomže všichni, většina těch malých, chce být na ty kandidáce SPD zvolena. Jak by k tomu přišli lidé, kteří tam třeba 4-6 let pracují, pracují, mají na to schopnosti, prověřené schopnosti, a ti by měli uvolnit místo do parlamentu lidem, kteří přišli od někud zvenčí a do nedávna na SPD jenom nadávali? Kdyby se opravdu ty strany chtěly spojit jako v jednotnu sílu, tak to udělali jako v Německu. Pegida byla ve své době mnohem silnější nežli AFD. Ale neměla tam osobnosti. Neměla tam takové osobnosti, které by uspěly v Bundestagu. A tak velmi rozumně, byla to předsedkyně, nějaká jméno si nepamatuju, samozřejmě, velmi rozumně usoudila, že nemá smysl, aby tříštili tu opozici a rozhodli se, že nebudou kandidovat a všichni její členové, aby podpořili AFD. Takhle by to mělo vypadat u těch malých politických stran. A teďka jsme, jsme tady měli, nedávno mluvila o tom v pořadu Soní Zikmundové Jana England Rušková, jak pan Vrábel svolal eh, několik, nevím, 30 lidí tam bylo, oni tam nebyli jenom členové stran, byli tam i, třeba byl tam Ivan Noveský jako odborník a tohle, eh, tak svolali tam tyhle ty strany. Proč? Pan Vrábel, potom jsem si, já proti panu Vrábelovi nemám vůbec nic, i když se mě osobně dotknul, protože o mě mluvil pejorativně, ale to mě vůbec, vůbec nepřekvapuje. Naopak já mu budu psát maila, eh, protože na něj jiný spojení nemám než, než mailem, že bych si s ním rád popovídal zase v rádiu. Tak on potom říkal, já jsem viděl, jenom jsem, já jsem to neposlouchal, jenom jsem četl nadpis toho jeho věda, proč chci kandidovat do Evropské unie nebo do Evropského parlamentu. Prosím vás, v Evropském parlamentu, už jsme o tom hovořili mockrát, Tomio Okamora o tom mluvil, Ivan David o tom mluvil, v Evropském parlamentu jedinec nemůže nic. Když tam přijde kdokoliv se strany, která není smluvním partnerem jakékoliv frakce, tak ten člověk tam je sám jako zrnko písku na, na, na ledové pláni. Úplně zbytečný. Musí patřit do nějaké frakce. A tito lidé nevyloučil tu kandidaturu pan Reichl, jak tady řekl, a pan Vrábel, proč chce kandidovat, tam bylo to video nazvané, proto bych se s ním chtěl pobavit na toto téma. Proč tam chtějí do toho Evropského parlamentu? Pan Reichl i pan Vrábel se prohlašují za vlastence. V Evropském parlamentu se vlastenecká politika dělat nedá. Tam členové velkých frakcí dostanou čas od času minutu na, na vystoupení. Osamocení, nezařazení europoslanci tu možnost nemají. A, a v těch výborech se dostanou do těch velkých výborů, do toho, že politika se dělá v, v kulárech, v těch výborech a komisích, tak tam je taky nikdo neveme. Takže co tam udělají? Nic. Ale budou se mít pět let dobře. Pět let budou mít čtvrt milionu korun. A já se ptám, jestli tady to není ten motiv. Ale jestliže chci něco udělat pro tuhletu zemi, pro tenhle ten lid, pro tuto tu vlast, tak se budu snažit dostat do sněmovny, protože tam. Se vaří ta politika, kterou my tady všichni odnášíme. Ne v Evropském parlamentu, tam. A to, jak byly řeči, já půjdu Evropského parlamentu a budu pracovat na, na tom, aby se, aby se eh, ten parlament rozpustil, to jsou jenom keci v kleci. To jsou jenom keci v kleci. Pan Reicher mi oponoval, když jsem říkal, že je nutné pracovat nejenom na svržení této vlády, která škodí každý den, co tam je, ale i na vystoupení z Evropské unie a z NATO, tak mi oponoval tím, že dokud tady budeme mít tuto sněmovnu a hlavně senát, takže se s tím nehne. Ale já říkám, proč s tím si poradili Švédové? Proč my neskusíme švédskou cestu? Samozřejmě musel by to být většinový názor sněmovny. Švédsko, které má 8-9 milionů lidí, dneska už tam je asi o 2 miliony muslimů víc, mají s tím veliké problémy, tak se zjistili, že ten senát, jejich ta druhá kromora, že je v podstatě na nic a že je velmi drahá. A tak tam padaly sněmovní návrhy většinové, aby se zrušila ten parlament, ta, druhá komora, no, ta první horní komora, ale tam je podstata, podstatné to, že si musí souhlasit ty, ty poslanci v té první komoře, ty senátoři. A kapři si nikdy vědomík nevypustí. Já bych chtěl vidět někoho, kdo by sám hlasoval o to, že přijde o takový pěkný peníze za nic nedělání. Takový lidi se opravdu málo kdy objeví. To jsou opravdové výjimky. A tak Švédové vymysleli velmi dobrou věc. O co těm senátorům šlo? O to, aby měli zajištěné prachy. Na pět let mají, nebo na šest let, na šest let mají zajištěné prachy. Tak oni přišli s tím, že navrhli těm všem senátorům, že jim stejně velké peníze, jako dostávají za funkci senátora, budou proplácet ze státního rozpočtu do konce jejich života. Jako kdyby byli senátory, do konce svého života tím padlo nebezpečí, že by nemuseli být zvoleni příště i senátoři a o ty peníze by přišli. Takhle je budou mít zajištěný bez toho, aby chodili do voleb. Do konce života. A ti senátoři si roz odhlasovali na návrh té sněmovny rozpuštění senátu. A ten se rozpustil a tu švédský rozpočet to vyšlo lacinějš, Protože kdyby to tomu nestalo, tak ty platy těm politikům, těm letěm a těm dalším a dalším a dalším, co by byli zvolení postupně, by stejně platil ten rozpočet a navíc by musel platit i jejich drahé zahraniční cesty, drahý provoz a všechno to kolem a to se to se teď ušetřilo. Jestliže se to povedlo ve Švédsku, proč by se to nepovedlo u nás? Kdyby byla vůle ve sněmovně. O tom tady oficiálně nikdo nehovořil, kromě SPD, protože o tom hovořil Tomi Kamora tehdy na, na, ve sněmovně. Takže proto, i proto podporuje svobodné rádio SPD. Ale znova říkám, já jsem se domníval, že by tady mohla vzniknout, a nevylučuju, že vznikne opravdu skutečná, skutečně dobrá vlastenecká strana, která nebude se snažit přebrat voliče SPD, ale bude cílit na voliče z ANO a z pětikolky. Především teda u ANO jsou především voliči staršího věku a důchodci, tak na ty, aby se zaměřili. No a potom, kdyby se dostala taková strana do sněmovny, no tak by byla potenciální koaličním spolincem SPD a mohlo by se toho dokázat víc. Takže to je asi ten důvod. A to, proč by tady měla taková strana vzniknout. Ale to, aby se tady udělala nějaké spojenectví těch, jak tady bylo to setkání těch 30 lidí, tak víte, to je, to je na nic. Já jsem přesvědčen, že to je na nic. Čím víc takovýchhlech vznikne takovýchhlech subjektů, a ne, nevyprofil, ne, nevyprofiluje se z toho velká silná strana s potenciálem aspoň 10%, tak to je jenom voda na mlín pěti kolky. Podívejte se na minulé volby do zimovny. My jsme tady měli 24 stran, nebo kolik jich tady bylo z nich kromě pětikolky se všichni hlásili k vlastenectví. A lidi je volili, protože nechtěli tuhle pětikolku. Takže milion 170 tisíc hlasů přišlo jiným stranám. Samozřejmě do těchto těch čísel, do těch milionů hlasů jsou započítávány i hlasy ČSSD a KSČM. Jo? Protože to jsou z dlouholeté stabilní strany. O nich se ale domnívám. Osobně jsem přesvědčen, že už sociální demokracie, navíc když se zase přejmenovala z ČSSD na SOCDEM, stejně tak jako KSČM, už nemají šanci proniknout přes 5%. Nemají. Podle mého názoru nemají. Jak sociální demokracie, ať už se jmenovali ČSSD nebo teď SOCDEM, a tak i komunisté se svým voličům zpronevěřili za minulého volebního období. V sociální demokracie šla šla do otevřené koalice s oligarchou, tedy v rozporu se svými staletými názory, ale oni už takhle kolaborovali víckrát. A komunisté, kteří nekolaborovali z minulosti, tak skolaborovali teď, protože tam byla potřeba jejich tichá podpora. Z tohoto důvodu se domnívám. A navíc komunismus nebo komunistická strana je zprofanovaná už z minulého režimu a mladí lidé se k ním moc nehrnou a staří vymírají. Takže já jsem přesvědčen, že ani jedna strana se v příštích volbách do sněmovny nedostane. A právě, protože není ani jistota, i kdyby se tam dostali. Teď máme potenciálně, že by se tam dostali tyto dvě strany. Myslíte si, že by spolupracovali s opozicí, jako je třeba SPD nebo jiná podobná strana? ten tých, týchž názorů? A nebo by se spojili zase s tím, kdo má moc? Tedy s ano, protože ano bude mít hodně, hodně, hodně veli, veliké výsledky. Kardinál Duka ve Staré Boleslavi 28. září řekl, já kardinála Duku jsem kritizoval pro mnoho, mnoho a mnoho věcí. Ale za prvé to byl člověk, který si prošel velmi těžkou životní zkušeností za minulého režimu, protože se svými názory netajil a za druhé vystupuje proti manželství pro všechny a proti všem církevním platným dogmatům, kterými se vohání Bergoglio a tady, že je pro LBGT a pro všechno tyhle ty, tyhle ty věci. Ale hlavně tam řekl v té staré Boleslavi jednu věc, kdo jednou zradí, zradí po každé. Bylo to míněno na generála Pavla, protože generál Pavel přísahal Sovětskému svazu a přísahal uh, R, uh, Varšavské smlouvě a najednou si to prý odsloužil v NATO. Víte, proč se takovýto lidé, kteří přeběhli, dostávají do těch struktur, no aby o mohli říct, podívejte se, jak my jsme demokratiční, teď my tady máme člověka, který studoval v Sovětském svazu, a zjistil, jak je špatný, zjistil, jak my jsme dobří, nehledě na to, že ho vytěžili. Protože on jim tam napráskal všechno, co o té tajné službě věděl. Všechno, aby se tam dostal. Takže kardinál Dukamán měl pravdu a já mu to podepisuji, kdo jednou zradí, zradí po každé. Takže ten, teďka se vracím reminiscence, k těm politickým stranám. Jestliže zradila, zradila jednou sociální demokracie své voliče a komunisti své voliče zradili, že podporovali oligarchu, zradí po každé. A ti lidé to věří a proto se domnívám, že tyhle ty dvě strany jsou mrtvé, že už se do sněmovny nedostanou. Takže na závěr toho mého povídání dneska, já jsem přesvědčen o tom, že kdyby se všechny malé strany na takové spojování se a já nevím, co všechno vyprdli a řekli by mi dovoleb, nepůjdeme, podpoříme jednu jedinou vlasteneckou stranu a SPD, vlastenecká strana je a je jedinou stranou, která má, která má potenciál se zase dostat do sněmovny, tak by nemusela mít 20 poslanců, ale mohla by mít 40 poslanců. A to už by byl sakra rozdíl. Tak a teď ještě pár slov, já jsem si dneska přečetl pana předsedu Pirátů, kteří mají čtyři poslance. Že jsou velice úspěšní, a že v příštích sněmovních volbách mají v plánu získat oni 40 poslanců. Tak jsem zvědav, kdyby je vzali, jestli by to byli poslanci jako jsou současní poslanci, třeba Michálek Lipavský, ten ani poslanec snad není ale Richtrová, tak po těch pámbu, protože to jsou opravdu duševní giganti. Duševní giganti, takže přesně tak, aby toto nevyhrálo, tak by se ta opozice, ta alternativa měla konečně probudit, prosím pěkně. Konečně probudit a vykašlat se na nějaké tajlety ty 30 straniček si tady založíme stranu a budete mě nominovat do Evropského parlamentu a já jim to tam ukážu. Je to nesmysl. Je to nesmysl. Za prvé se tam nedostane a i kdyby, tak tam neudělá vůbec nic. To samé, co si myslíte, že jako nezařazení poslanci udělali, udělal pan poslanec Uhrík ze Slovenska, který utekl od Kotleby a dal se do té strany republika. Vůbec nic, vůbec nic tam neudělal. Ivan David, který je nejlepším europoslancem v historii Čes České republiky, co jsme od roku 2004 členy Evropské unie, tak to sám o sobě říká. Já tam nezmůžu vůbec nic. Je ve frakci ID, to znamená vlastenských stran, která teď má šanci hodně posílit. A právě proto Němci Teď už tvrdí, že v evropských volbách příští rok budou volit slušné kandidáty z AFD, aby posílila vlastenecká frakce natolik, aby byla rozhodující silou v Evropském parlamentu a trošičku ten Evropský parlament z toho šíleného směru, kam zničení Evropy trošičku vyvede. A proto mají. Z AFD Němci takovou hrůzu a ty mainstreamoví e, šílenci, tak je napadají. Dokonce byl poslanec Bundestagu za AFD napaden a já nevím, jakým způsobem, ale byl, byl na jipce a byl ve velmi vážném stavu. To jsou demokrati. V tom Německu na to mají historickou paměť, ta, ta tradici. Pamatujete se na S. Almany, hnědokošiláče? Pamatujete si, a bylo vidět i videa, jak mlátějí ty, ty sociální demokraty? Co dělali, když potřebovali dostat Hitlera do kancelářství? No na schůze komunistů a sociálních demokratů vtrhli je tyhle ty komanda těch esámanů, vyzbrojených jakými klacky a já noži a mydli tam ty účastníky těch setkání hlava nehlava, spoustu jich zranili, některé ji zabili, až Němci dostali strach tyhle strany vůbec volit. A to teďka je v Německu na AFD. A další, poslední věc. Já jsem se dočetl, zase jsou to nějací rozum bradové v těch diskuzích, že ta, ta, ten útok Hamás na Izrael takže se velice hodí do krámu Rusům. Teď to není pravda. když to není pravda. Teď je to úplně protimluv. Rusové naopak potřebují tam v tom místě klid, protože mají za úkol dedolarizaci země. Ne teďka záměrně o, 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 nemluvím o té válce na té Ukrajině, na to jsou odborníci, ale Putin už v roce 2018 v novočním projevu řekl, nebo 17, já tady jsem jistý, že zakládali BRICS proto, aby přišla dedolarizace země koule, aby se nemuselo nakupovat strategické suroviny pouze za petrodolary, ale i za jiný měny. Takže BRICS přišel s tím, za prvé, že si udělá měnu krytou, stoprocentně krytou zlatem a to znamená, že si za jednu tu jednotku měny můžete vyměnit čisté zlato a za druhé, než tahle ta jednotka bude udělaná, takže se bude obchodovat v národních měnách, nikoli v dolarem. A jedni z hodně propagujících nebo nebo příznivých ohlasů, to mělo právě tady v těch arabských zemích. Saudové. Takže jakákoliv válka na tom středním východě jde proti zájmům Ruska. A druhá věc, já jsem viděl ta videa, viděl jsem tam, jak tam vezou na tom autě poloslečenou, ono to nebylo vidět, jestli je úplně nebo poloslečená ta, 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 ta němka, ta holka, ležela tam úplně nepřirozeně, jestli byla z nebo mrtvá, nevím. A jak tam na ní močili a volali Aláhu Akbar. A dneska jsem se dočetl, dozvěděl z televize al Jazeera, že ten muzrak, nebo jak se jmenuje ten jejich vůdce toho Hamásu, vyzval k odporu muslimy na celém světě proti vládám zemí, kde žijou. Tam ti rozumbradové na, tom, na, na té diskuzi v seznam zprávách psali, prosím vás, tady se nic dít nebude, lidí, těch tady nemáme mo, tady žádný nejsou. Vyšte se podívat do, do Prahy a se se podívat do Brna, tam mají modlitebny, modlitebny nemají mešity, ale mají modlitebny. Určitě si budete pamatovat, jak tam jim někdo počmáral tu modlitebnu v Brně a jak se mohli muslimáci zbláznit. Jestli vyzvali a samozřejmě za vším tím je muslimské bratrstvo, které sice je zakázaná, ale funguje, funguje konspiračně dál. Tak mám obavy. A to dvoje. Za prvé, že sem přijde plánovaný úprk muslimů, nikoliv jako utečenci před válkou. Toto se budou, to se budou maskovat jako ti, kteří se utíkají. Ale podívejte se na ty záběry z té Itálie, co sem chodí. To, všichni to vidějí, celá Evropa to vidí na těch videích, jenom to nechtějí slyšet Evropské komisy v Evropské unii a nechtějí to vidět vlády jednotlivých zemí, z vlasti zrádné vlády jednotlivých zemí. Že tam jdou samí mladí kluci ve vojenském věku a většinou jsou vycvičení v boji. A ty sem chodějí. Já jsem tam neviděl starý lidi, staré ženy, muže a děti. Děti tam občas vezmou jenom jako ukázku. Ale většinou jsou to mladí chlapy. A je jich tady už tolik. Politologové říkají, že muslimáci tím, jak jsou, nebo muslimové, jak jsou agresivní, tak už 10% v, v obyvatelstvu některé země je na hraně, kdy jsou schopni převzít moc. Ve, ve Velké Británii nebo respektive v Anglii jich je 12%. Nemlím, nevím, kolik je muslimů v Jirsku, co patří pod, pod Británii a ve Skotsku a na Walesu, ve to nevím, ale v Anglii 12%. A podívejte se, už mají muslimové primátory devíti největších měst v zemi. Premiéra mají nějakého pakistánce a nevím, jestli je, to, jestli je to muslim nebo jestli má jiné vyznání, to nevím ale není to angličan. To znamená, že muslimizace a afrikanizace Velké Británie, respektive Anglie, už začala. A taky si všimněte, jak, ze, jak se vzedmula vlna požadavků na roztržení United Kingdom tím, že Skotsko se chce trhnout od Anglie a vůbec vystoupit ze svazku Velké Británie, Spojeného království. Zase to je na pořadu dne a zase tam bude referendum, protože se bojí právě tohle toho. Nedávno jsem se dočetl, že švédská, švédská, policie si stěžovala, že už nezvládá ty oblasti ovládané muslimskými gengy, afgánskými, pakistánskými a dalšími, takže žádala o pomoc armádu, že jedině armáda na obrněných vozech se do těch čtvrtí může dostat. Tam už jsou války gengů, Dokonce mají minomety. A já se obávám, že právě tou válkou mezi, mezi palestinci a Izraelem sem budou utíkat další a další muslimští vojáci, právě aby dostáli výzvu toho svýho vůdce, aby povstali všichni muslimové na celém světě proti těm vládám, ve kterých zemích žijí. Já jsem zvědavý, co se bude dít tady. Vemte si, já nevím, je to asi rok, dva zpátky, když ten vůdce těch muslimů ale raví tady u nás v televizi, prohlásil, já to viděl někde na videu, mi to někdo poslal tehdy, a žádal naši vládu, aby povolili využívání mravnostní policie a dodržování práva ale alespoň u Muslimských členů, té, u členů té muslimské komunity tady u nás. Naštěstí tenkrát to vláda zamítla. Babišova vláda. Proč? Velice rozumně. Toto udělali totiž ve v, v, v Bride, veši, v Rakousku A ta mravnostní policie, která dodržuje právo šaria, se najednou přestala zabývat pouze o, s muslimy a kontrolovat muslimskou pravopočetnost ale začala napadat i rodilé Vídeňany, rodilé Rakušany. Tehdy byl popsán s zdokumentován případ, jak tam šla mladá žena s, se svým přítelem a drželi se kolem ramena tato muslimská mravnostní šarijská policie tam toho kluka málem zabila. A tu holku málem znásilnili, že ji naštěstí zachránila kolem jedoucí policie. A nebyli to muslimové, byli to křesťanští rakušané. Takže Halravi už tam tehdy o to žádal tady u nás. To je takový jeden krůček. Pak se máme už tady na, na nátlaky Evropské unie, máme tady uzákoněno, že do komunálních, jak do obecních, tak do krajských voleb mohou volit lidé bez českého občanství, stačí pouze s trvalým po po pobytem u nás, nahlášeným. A nejenom, že mohou volit do obecních zastupitelstev a krajských, ale mohou být i voleni. A tak se stane, že tady v těch modlanech, nebo jak se to jmenuje u těch Karlových vár, tak si staví, už dostavují vesnici a už teď tam tvrdí, že ti Češi, aby tam radši do té muslimské vesnice nechodili, protože by se nemuseli vrátit. A teď, když vyzývají všechny muslimy k povstání, tak mám obavu, aby se to nezačalo projevovat i tady u nás v České republice. Tak, vážení přátelé, to bylo dneska to, co jsem chtěl mít, nebo co jsem měl na, na srdci. Já si teď dám štutodinky přestávku a vy můžete psát na telefon. Číst do studia beta s telefonem 731 720 756 a ve na devět, tak se vrátím. Tak samozřejmě budete moct i volat. Škoda, že jsem ne, dohr, nemohl dohrát nádhernou písničku Karla Gota celou. Pustím ji na závěr dnešního pořadu, protože si myslím, že ta písnička má co říct i dnes. Tak a teď se podívám na vaše, na vaše SMSky. No, je jich tady dost, takže otvírám první. Mohl byste někdy pozvat do studia kosmonauta Remka, posluchačka z Moravy? Paní posluchačko z Moravy, pana Remka jsem už před dvěma nebo třemi lety zval. Mluvil se s ním, mám na něj telefon, ale pan Remek se mi tehdy omluvil a řekl, že už nechce vystupovat v médiích, takže hold se mu nechtělo. Měl jsem o to veliký zájem a pak jsem mu volal znova, když se zvažovalo, jestli by se neměl oslovit jako eventuální kandidát na prezidenta proti, proti Babišovi a Pavlovi a ani tehdy řekl, že kandidovat nebude, že už se vůbec veřejným životem nechce zabývat, že je v důchodu a že si ho chce užívat. Takže je mi líto, ale pan Remek tady nebude, ale byl bych rád, kdyby tady byl. Moc bych si to přál. Tak, teď je mu telefonát. Já vás zdravím, pane Záhoranský, dobrý večer. Zdravím, pane Kapale. Zabudli jste tu nejdůležitější informaci posluchačům. A to, že na Slovensku je za definitivně dohodlá nová vládní koalice. Smer, hlas, SNS. Fica bude po čtvrtýkrát premiérem. Já jsem to dneska četl. Vy jste se mi snažil dovolat. Ale jo, jo. nejdřív jsem měl vysílání živé a potom jsem jo. měl hovor zase nějaký důležitý. Takže ano. ano, pane Záhoranský. Já jsem to taky dneska učetl. Že se, že se, domluvil uh, už tato koalice a jsem rád, že to tak dopadlo. A druhá věc KDH je zakvísná dohoda, že KDH dá hlasy na podporu důležitých ústavných zákonů pro ústavnou zmenu a směr, co má na přijatí zákonů, je dohodnuté nasledujúce zákony, teď vám vymenujem, doufám, že Česku, ich niekde, Česku ich tiež privítáte. A to prvý zákon, ani cent pre politické neziskovky, mi pre nezis, mimo vládky, ani cent z peňazí. Druhý zákon, ani cent na posílat zbraně na Ukrajinu, ani slepý náboj, iba humanitárna pomoc. Áno. A dávky dávat iba tým Ukrajincom, kteří jsou z vojenských bojových oblastí a nie pri hraničním, kde životě žiadna vojna nebola. Tak to, to, to jsou skvělé ano. Ďalej, prijatie zákonu FARA hmm. na označenie politických týchto. Ďalej, no. nový, nový mediálny zákon, ktorý na druhé straně zakáže uh, teda po, tvrdú cenzuru tvrdú a zároveň uh, prijatie uh, za, do zákona právo na odpověď a práva na úražku, teda cti alebo úražku ohvarania pre ľudí, pre na to, aby súdy museli rozhodnúť do, šesti ši, měsíců. mesiacov. Teda nový, teda no, a teda zá, nový zákon o venoprávnej televízii, o venoprávnej televízii, aby to nebola žumpa ako v mm -hmm. podstate Českou televíziu alebo Slovensko, kde iba jeden názor a nic viac a nový teda zákon o, teda o médi médiách. nový volebný zákon, ktorý vyrieši financovanie st politických stran a hnutí a tieto veci naokolo. A ďalšia vec, a ďalšia vec, Fico vravel, že sme v Európskej unii, NATO, ale žiadne predpojatosť alebo nenávisť voči iným krajinám sveta. Takže na Slovensku začínajú diať veci, a mám otázku, Robert Pico se pýta, a chcem v České republice se dovolat uh, lídrovi levice, nějaké levicové strany, komu na levici, komu má zavolat, lebo nevím, nás žádné číslo aktuálne? Nevíte náhodou komu? E, já jsem tady slyšel názor politika, ne politologa, že v současné době je jediná strana, která dělá sociální, tedy levicovou politiku SPD. A ještě ještě jeden zákon, zákaz do ústavy sa zapíše, zákaz, zakaz pro a teda vykonávania teda teda zmeny rodu ako muža no, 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 no. a zákaz teda adopcie detí homosexuálom, to dáme priamo do ústavy, že potřebujeme mm. z manželstva a zároveň dáme, že do 18 rokov zákaz teda chodenia politických neziskoviek do škol na základné a stredné školy a propagování propagovania prostě uh, typů, typov, teda vzťahov, teda žiadne genderistické teorie. To je niečo podobné k Maďarsku, len trošku ďaleko menejšej forme, ale predsa zákaz propagovania, že človek 50 pohlaví a ty nejaké šílené sexuálne výchovy a podobne. Fico v tom smere proste príjme kompromisný návrh, ale návrh, ktorý bude dôrazný. No a zároveň, pro uh, zároveň pre tých, čo sú migrantom, čo sú na Slovensku, čo prišli nevedno skade, nevedno kdo sú, tak Fico preverí každý z nich ten uh, listok, listok, čo dostali od odorovej vlády, a kdo nebude vedieť pre, pre původ, alebo nebude vedieť povedať dôvod pre, pre azyl, tak samozrejme si může už kufre. Tak to jsou skvělí, skvělé, zprávy A jsem velice rád, že na Slovensku zavál čerstvý vítr, uh, který je který je demokratický. Takhle má fungovat demokracie, prosím pěkně. A jsem ještě, že dneska s Šibečkou usměl, zkysnutý, že prostě mu dal košem, kdy jeho mm. ko, fiktivná koalicí a se hadala už medzi sebou a Čaputka Putola, ako velmi ťažko prijímala, že bude muset pizza vyjmenovat. Mm. Na ty fotky zaberíste. Já jsem viděl, nechcete, jak se tvářila, ano, ano. A další perlička, že je toto. Ja osobne mám aj v rodiny, ako z z ďalých, z ďalých v Izraeli, tak dalo by sa pokecať, len problém je v tom, že když poviete slovo, tak po 20 rokov to nebude. Takže je to zložitá situácia, ja terorismus absolútne odsudzujem, ale situácia to je naozaj zložitá a nie také jednoduché, jak si někdo myslí. A zároveň si želám mier na Ukrajine. Pretože vojna na Ukrajině to je len vojna uh, záujmov cudzích do posledného Ukrajince přesně tak, to tady říkáme a, pořád. A, a z těch zbraní, co tolko dávají jsme na Ukrajinu, tak obrovské množstvo těch zbraní, raket a všetkého, střelají palestinci po Izraelcoch. Přesně, ano, utahy. ano, ano. No, a já jsem poprosil, ještě poslednou věc. snažte se, co má, čo má Pico, mám, co mám robiť Fico, když na rokovanie s českým premiérem a píde k němu Piotr, Piotrenko, u koho nevíte, či to je sudeto-německý nacionalista, pro, ukrajinský fanatik, pro americký pudlík alebo bruselský, alebo bruselský poklonkovač. Že já vždy má premiér České republiky aspoň nějakou úroveň politickou alebo nějakou osobnost integritu. A to se teraz je tak mazlavé, že to naozaj nehodno, nehodno je poda ruku takému statikovi a vysokému politikovi uh, Evropy, jakým je Robert Pico. Hmm. Je to bohužel tak, na rozdíl od nás, vy jste se dovedli s tím, s tím šílenstvím, liberálním vypořádat a bude to mít těžké, ale hlavně pane Záhoranský, je tady veliká naděje, že se obnovuje a bude obnovovat Vyšekrátská čtyřka, jo jo, jo protože jo. ta leží Evropské unii moc a moc v žaludku velmi, velmi. a teďka už jsme my tady Česká republika jediným státem vyšekářské štířky, která do toho hází vidle. Největší problém je v tom, že vás v Česku nemáte na davicovou stranu. Žiada se tam by hlasala solidaritu, sudržnost. A největší problém ČSSD byl ten, že na sněme, na kon... na sněme ČSSD byl iba jeden jediný skutečný sociální demokrat. Žiaľ jmenoval se Robert Fico. Hmm. Když tam vidím Hamačka a další no tak to je ostuda a Šmarda, tak to je likvidátor. To se jinak zadně nedá. No tak já si myslím, že pan Šmarda tam byl právě daný pro to, aby to prodal všechno zlikvidoval. Bohuž, bohužel bohužel komouši jsou nás tajno. Takže hmm. bohužel Česku levice je zlikvidovaná a bude teda posledně úplně novou nějakou novou stranu, protože to Česku mate, to je naozaj ostuda. Je, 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 pane. Dnes. A pre, to, je vás, vás je to, že u vás je premiér, premiér Šilnec a prezident Fanatik, takže to je jedno horší jako druhé. Hmm. Tak, tak všechno dobré a, a fandíme, fandíme vám Češi a doufám, že za chvíli za vám ze Slovenska bude silný větor, který dá dole toho hnusného Piotra Fialenka. Děkujeme moc, budeme Je? si to přát taky. Tak jo, no, díky, nashledanou. Na na Takže to byly zprávy to ze Slovenska. Navíc ještě dneska tam pan Záhoranský volal z Humeného, a ve okolí Humené bylo dneska velmi, bylo teda včera zemětřesení o síle asi pěti, pěti, stupňů. Nicméně žádné materiální škody tam nejsou hlášeny, ani žádná zranění. Takže to jsem se taky dneska dočetl. A jdeme na další, na další SMSky. Dobrý večer, pane kapale a posluchači. V Bayern un Hessen byly volby. AFD byly v obou státech druzí. A to mě západní, a to je západní Německo. Myslíte si, že v Čechách zažijeme, že SPD bude druhá? Já myslím, že ne. Dopadne to špatně. Škoda, že to spousta lidí nechápe. Důležití hoši USA, Německo, Francie a Rusové se nakonec domluví a vy zůstanete vedle a nakonec vše bude platit. Vše budete platit. Škoda, píše paní Milena z Německa. Ano, tan, i ta informace, že v, tady v Bavorsku a v Hesensku v těch volbách krajských takových byly AFD druzí. Takže to jenom koresponduje s těmi průzkumy veřejného mínění, kde je AFD druhá. Tak a já tady ještě mám informaci o těch, jak říkal pan Záhoranský, o, tom, o těch Ukrajincích, že budou muset Prokazovat, odkud přišli, tak to je ze Švýcarska, co, co mi došlo. E, Publikováno to bylo už 18. února, ale dostalo se to ke mně teď. E, ve Švýcarsku si došlá na ukrajinské uprchlíky. Buď to prodají auta, nebo ať si nechodí prodávky. Ty jsou ve Švýcarsku určeny pouze nemajetným lidem. A privilegovaná společnost ukrajinských uprchlíků, kteří mají majetek a ještě si chodí prodávky, budila příkrou nevoli mezi švýcarskými občany a ani sociálně právně není udržitelná. Od března už například v Argauském kartonu toto dál nepůjde. Buď Ukrajinci prodají auta a žijí z utržených peněz, nebo na dávky nebudou mít nárok jako každý jiný žijící ve Švýcarsku. Ne, aby jezdili, jako se to dělo do té doby, s nějakým velmi drahým mesuvečkem pro dávky. Takže jestli to tam opravdu, říkám, je to z února, tak jestli to tam opravdu v tom Švýcarsku zavedli, tak je to, tak je to velmi správné a já bych si, si myslel taky. Protože tady, když vidím, po Praze, když jedu a vidím, v jakých autech ty Ukrajinci jezdějí, ale co jsem se dozvěděl od jednoho člověka, který ví, o čem mluví. Ukrajinci už vědí, že si těmi svými poznávacími spz na těch autech, drahých autech, takže tady přilivají olej do ohně a tak si je přehlašují na česká čísla. Takže jakmile dostanou česká čísla, tak už vůbec nebudeme vědět, že to je Ukrajina. Ale že by, že by byli, by eh, nějakým způsobem omezováni na dávkách, nebudou si dát jezdit velkým SUV Mercedesem pro dávky, které platí eh, každý pracující člověk v této republice. A nejenom pracující, každý člověk, protože ty dávky se dávají ze státního rozpočtu, kam jdou třeba i DPH z potravin. Tak další SMS-ku Dobrý večer, vážený pane kapele. Otázka, otázku. Mám nepodležené informace. Údajně Vít Rakušan má nebo měl za manželku dceru Timošenka. Návaznost na Kypr, nová pošta, Ukrajina, likvidace provoček České pošty. Není to minimálně střed zájmu nebo vlastní zrada? Děkuji za názor, Martin Československý. Pane Martine, já nevím, kdo koho má pana Rakušan za manželku, a když se podívám na jeho profil, tak tam se národnost manželky neobjevuje. Nebo aspoň jsem ji nenašel. Takže nevím. Ale každopádně se dělá všechno proto, aby to takhle bylo. A můžu vám jenom říct jeden příklad. Česká pošta koncem června letošního roku, 30. června 23, zrušila jedinou pobočku v, ve Staré Boleslavi, je, která je součástí e, dvou jim městí nad Stará Boleslav. Ve Staré Boleslavi byla jediná pobočka a Stará Boleslav, ten, ta, ta, ta polovička toho města, má asi necelých 6 tisíc obyvatel. No a teď od 1. září se ta pobočka opět otevřela. Ale už to není česká pošta, ale no pošta nová tedy ukrajinská pošta. Tak proto se zavíraly ty pobočky, aby se znova otevřely, ale už ty zisky nejdou do českého, ale do ukrajinského rozpočtu. Teto žijeme? Co to máme za vládu? Tak jdeme dál. Dobrý večer, pane kapele, vyjádřil jste se k panu Vrábelovi. Váš názor na něj plně sdílím. Až ho pozvete, rád bych se ho zeptal, proč zakládá politické hnutí, když chtěl, pokud vím, zůstat a politický. Navíc přiměl projev v Evropském parlamentu. Na jaké téma? Osobně mám dojem, stejně jako vy, že se zde jedná o ten obligátní boj o korita. Hold prachy nesmrdí, zvlášť zabalené do vlastenectví zraží, Jiří L. H. z Bezděkova. Ano, pan Hrábel původně tvrdil, že jeho demonstrace jsou čistě apolitické a <těk> Teďka právě mě taky překvapil, proto mu budu zítra psát maila, po ho do vysílání, kde se ho na to budu ptát. A co se týče toho jeho proslovu v Evropském parlamentu, tak tam je celosvětové hnutí, existuje celosvětové hnutí proti snahám VHO, tedy Světové zdravotnické organizaci ovládat, plně ovládat státy přes zdravotnictví. Tak například oni tvrdí, že když vyhásí VHO, stačí hlasem předsedy, že v té a v té zemi je pandemie, tak se budou muset udržet, teda vykonat ty pandemické zákony, to znamená zákaz cestování, to, co jsme tady zažili při covidu. A proti tomuto, pan Vrábel, je součástí tohoto světového hnutí, a právě o tom v tom Evropském parlamentu e, mluvil velice dobře mluvil. Moc se mi to líbilo, tady jsem mu v duchu tleskal, protože to byl projev, který byl krátký, stručný, ale všechno vypovídající. Takže všechna čest za ten projev v Evropském parlamentu, který tam hovořil za, ty, za tu organizaci, celosvětovou organizaci proti. VHO. A o tom jsem ale už tady s ním měl jeden pořád Právě o tom vystoupení v Evropském parlamentu. Pane Kapale, jestli pak to pan prezident pochopil při jeho vzdělání, zdravím, Libuše, dosedělová Brno, já nevím, já nevím. Jejich prezident Pavel je pro mě velikou, no není to velikou zásadu, je to, je to člověk, který je zvyklý poslouchat. Vojáci jsou zvyklí poslouchat. A jestliže on se dostal do nejvyšší funkce České republice, tak je to úplný minimum moci, kterou mají ti jeho páni si tam za mořem a tady v Bruselu. A tak on tvrdí to, co dostane nařízeno. Ovšem, jak jsem se dneska dozvěděl, tak tím, jak prohlásil, a nevím teďka, myslím, kde to bylo, někde v cizině, že on by se zasazoval o to, aby bylo zrušeno <ský> evropským zemím právo VETO, tak už jenom toto, že řekl v rozporu, v rozporu s politikou české vlády, protože ta nic takového zatím neřekla, tak je to na žádost o impeachment. A mám takový dojem, že už se někteří právníci tímto začali zabývat. <ský> protože tím, že prosazuje nebo souhlasí s. Ze zrušením práva veta, tak se všechna Evropsk, všechny evropské země stanou rukojmými 27 lidí z Evropské komise. Protože Evropská komise má neomezenou moc. Musíme si uvědomit, že Evropský parlament je jenom banda a teďka se vší úctou těm s ID a dalším kteří nesouhlasí s politikou Evropské unie, ale jinak to není žádný, žádný, žádný orgán, tak, jako jsou parlamenty v zemích. Protože tenhle orgán, Evropský parlament, vůbec od samého počátku své existence, nemá právo navrhovat. Zákony evropské, které směrnice, anebo změny směrnic. Tento Evropský parlament má přes 700 lidí, jsou královsky placeni právě proto, jsou královsky placeni, aby drželi hubu a krok. Tak ten je tam jenom proto, aby schvaloval to, co jim Evropská komise nařídí. Ano, oni mají právu to neschválit, ale od našeho vstupu v roce 2004. Jsem nezaznamenal jedinou směrnici, kterou navrhla Evropská komise, aby ji Evropský parlament svou většinou neschválil. A protože až 60 až 70 všech zákonů Evropské unie, tedy Evropské komise, prezentované 27 eurokomisaři, vypracované tisícovými štáby důředníků, jsou nadřazeni znadřazeny místním zákonům z těch zemí, tak právo VETA byl jediný, jediný možný legální postup, jak nesmysl, některé šílené nesmysly zastavit. A jestliže prezident, jejich prezident Petr Pavel by podporoval prá zrušení právo VETA, tak to je protivládní, protistátní, protiústavní čin nejvyššího českého představitele. A já jsem přesvědčen o tom, že ti právníci na tom impeachmentu, tedy odvolání prezidenta, budou pracovat, ale pokud se nemýlím, tak podle naší ústavy prezident může být zbaven své funkce pouze ve dvou případech, a to za prvé ve třech. Za prvé, jestliže umře. Za druhé, jestliže byl lékařským koncíliem na nejvyšší úrovni uznán jako nesvé právným člověkem a za třetí, pokud by spáchal vlasti zradu nebo velezradu. A já se teďka domnívám, že ti právníci právě na tu velezradu budou cílit při té snaze vyvolat impeachment pro prana, pana Pavla. Takže budu zvědavý, jak to bude vypadat, ale... U nás v naší justici a v našich zvyklostech, kdy právo tady neplatí, spravedlnosti na dlouhodobé dovolené nebo spíš je spravedlnost vyhoštěná z České republiky někam daleko, tak jsem přesvědčen o tom, že, že i, kdyby to, i kdyby se to podařilo a ten impeachment byl podán, takže že to neprojde. No a co se týče vzdělání, tak pan prezident Prý studoval vysokou školu vojenskou v Moskvě. Pane Kapale, dotaz další. Nebude nás pak to německé vlastenectví budoucnu zase ohrožovat, píše Ivana. Víte, paní Ivano, v německé AFD, tedy Alternativ für Deutschland, tak byla frakce, jejíž představitelé se spíš hlásili k, bylo to Bavorská, Mnichovská frakce, a jejich představitelé se hlásili spíše než k vlasteneckým silám v AFD k sudetoněmeckému Landsmannschaftu a dokonce požadovali zrušení Benešových dekretů. Tenkrát, když s tím přišel ten člověk, jehož jméno si opravdu nepamatuju, už je to taky asi dva roky, tak to zaprvé strašně ponížilo prestiž AFD u demokraticky smýšlejících Němců, spadly jejich preference, a za druhé to vyvolalo reakci, že tato frakce i tenhle ten člověk museli být z té AFD vyloučeny. Protože to je velice rozšířená strana, nelze vyloučit, že podobné názory tam někde tu a tam zazní, ale většinová a hlavní politika AFD je v podstatě vstřícná a na to, že bych měli nějaké mocenské územní snahy, tak jsem tam u nich nezaznamenal. Ale nicméně, nicméně ty snahy o to zrušení Benešových dekretů se obávám, že přijdou tady z našich nohsledů těch kamarádíčků Berta Poselta a mezi je, jeho nejvýznamnější kamarády, teda Berta Poslta, patří pan Petr Fiala. Z této strany mám větší strach než ze strany HFD. Jdeme dál. Dobrý den, pane Kapale, srdečně vás zdravím. Ve svých pořadech uvádíte, že jsme v roce 1989 patřili mezi nejvyspělejší země světa. Šesté v pořadí. Když to řeknu před mládeží, tak se mi smějí. Velmi dobře si vzpomínám, jak hned na Václaváku v roce 1989 Nás Havel Zeman a další řečníci ponižovali, jaký jsme kudáci a jak jsme zaostali ve srovnání se Západem. Mohl byste, prosím, uvést zdroj, kde najdu údaj o vyspělosti naší země v roce 1989? Snažila jsem se do údaj dohledat, ale marně předem děkuji, Lenka Běláková. Tak, paní Běláková, toto se psalo normálně v tisku a najdete to, měla byste to najít na Eurostatu, na Evropském statistickém úřadu, jestli to, jsou tam ty stránky dostupné, tak tam jsou údaje, které by snad měly být starší než 30 let a tam se to do, do, dočtete. Ale tenkrát já si pamatuju moc dobře, že se začaly dělat ta, ty, ty nejvyspělejší země světa, a my jsme se divili, že jsme tam nebyli pozvaní, když jsme patřili mezi, mezi nejvýspělejší země světa tehdejší. A další takový doklad se dá najít i u, a doufám, že to je někde na internetu, já to teda nehledal, když se to pamatuju, kam se všude vyvážely české výrobky a jak byly velice žádané tak například brněnský Zetor se vyvážel do 60 zemí světa. Dneska jsem už hovořil o, té, o tom vývozu našich automobilů. A velmi, velmi žádané byly naše lodní řídele ze Škodovky a na ty největší záocánské lodi. Protože to tak dobře a z tak kvalitní poldovské ocely neuměl jen tak někdo udělat. Za druhé, byli jsme jedním z největších vývozců výroby komplexů, cukrovarů, ale i radio, radiotelegrafiky. Například my jsme se podíleli, Československo se podílelo svými odborníky, ale i zařízením, na výstavbě televizní věže Ostankino. My jsme se podíleli na výstavbě elektr... radiotelegrafických věží v Egyptě, v Gvineji, Mongolsku. Takže my jsme vyváželi i celky, celé celky. A my jsme byli třeba další takový, taková my měřitko. My jsme byli největší námořní velmocí mezi středozemními vnitrozemními státy. Naše námořní flotila byla největší ze všech států na světě, které nejsou na pobřeží moře, tedy vnitrozemím. A takových příkladů je víc, ale tohleto by se mělo najít právě na těch evropských statistických tabulkách. Ale já teďka nevím, jestli se tam neuvádějí jenom posledních 30 let. To, to nevím opravdu. <těk> Takže, paní Lenko, ještě těm mladým řekněte, jestli pak vědí. <těk> Do kolika států se vyvážely naše motorky. Naše Javy byly jedny z nejúspěšnějších motorek které, motocyklů, které vůbec byly vyráběny. Dodnes jich jezdí ohromné spousta, ohromná spousta ve východních zemích. A například u nás Java, Java značka zanikla, načež o její používání požádala eh, indická strana. <kly> Naši to přenechali za pakatel a indové teď vyrábějí klasické javy, jako jsme vyráběli my, to znamená nízkoobjemové mašiny do 350 kubiků pod značkou Java India. A Česká republika je dováží, takže do dneška jezdí třeba v Číně 30-40 let staré traktory Zetor a pořád slouží. A takových věcí je spousta. A ty mladí, ti nevědí vůbec nic. Vůbec nic. Zeptejte se jich jenom, jestli vědí, kolik jsme tady měli v roce 89 cukrovarů. Nemáme tady skoro žádný. Zeptejte se, kolik tady máme vysokých věží, těch vysokých pecí na výrobu železa, anebo jestli pak vědí, kde se vyráběla Jedna, z nej, jedna ze dvou nejkvalitnějších legovaných ocelí na světě. Jedna byla ve švédské Kiruně, jedna byla na klandě Poldovka. To jsou fakta. Tak. A samozřejmě, Havel to byl agent, co si budeme povídat, a, a <coughs> Zeman se potřeboval dostat k moci. Ale tak nás ponižovali. My jsme taky furt, že jsme dělali na sklata, já nevím, co ještě podívejte se jenom, a to jsou fakta, které najdete u nás ve statistickém úřadu, paní Lenko. Podívejte se, kolika procentech soběstační potravinově jsme byli v roce 89 a v kolika procentech jsme soběstační dnes. To se tam dá najít na Českém statistickém úřadu nebo na stránkách toho úřadu. Podívejte se, kolik byla průměrná roční spotřeba masa na rodinu v roce 89 a podívejte se dnes, kolik toho je. O 30 kilo míň. Protože chceme žít zdravěji? Ne, protože to je strašně drahé. Dalo by se pokračovat, ale mám zkušenost, paní Lenko, že i když tyto informace mám, pamatuju si je, tak svým vnukům je nevysvětlím, protože tomu zkrátka nechtějí věřit. Jestliže ten člověk tomu nechce věřit, tak tomu neuvěří, i kdyby to viděl na vlastní oči. Ale oni to poznají sami. Tak, pěkný večer, díky za pořad. Mám dotaz. Někde jsem slyšela, že Stana AFD má v programu zrušení Benešových dekretů. Děkuji za odpověď, Marie Východnická. Tak nemá, prosím vás, vůbec to nemá, to jsem o tom teďka hovořil. Vůbec to nemá v programu, to byla frakce, která měla spíš k tomu sureto-německému Landsmannschaftu a ti už se jich zbavili, takže AFD tohleto v programu skutečně nemá. A říkal jsem o tom, že bych se nebál o zrušení Benešových dekretů AFD jako u naší vlády a Petra Fialy, protože to je velký kamarád Bernta Posl. A nemám ani jednu informaci a zjistím si to, jestli AFD někdy byl její, její člen na, na sjezdu sudeto německého Mám takový dojem, že tam nikdy nikdo z AFD nebyl, na rozdíl od české vlády, která tam posílala velvyslance v Německu, byl tam tehdejší minister kultury Herman, byl tam pan Bělobrádek a byli tam další, byla tam paní, paní nějaká, nějaká politička, teďka nevím, si, jo? ale nevím o tom, ale budu to zjišťovat, jestli tam někdy byl na tom sjezdu sudeťáků jeden jediný člen AFD. Tak jdeme dál. Dobrý večer, vážený pane kapelé. Zaregistroval jsem v založení platformy Vystupne z EU a NATO. Je tam už 11 stran a hnutí. Také pan Vandas, který u vás měl prostor k vystoupení. Bude i budou budoucnu mít možnost promluvit u vás ve svobodném rádiu? Děkuji za, nás, za váš názor a odpověď neočkovaný Cimír Michal 62. Pane Michale, takovéto platformy, hovořil jsem o tom v té první hodině, takovéto platformy stran, její švalná hromada by se mohla konat ve výtahu, tak to jsou věci jenom prezentované pro veřejnost a své členy. Ale praktický dopad nemají skoro žádný, protože nemají tu moc jí prosadit. Takže... Když si spočítáte těch jedenáct stran, které tam jsou, a dáte si podle posledních sněmovních voleb dohromady jejich procenta zisku hlasů, tak zjistíte, že to, je, že to je skoro nepočítatelné. Tak málo. Takže já nejsem příznivec zakládání dalších a dalších spolků a všeho tohle toho, protože to je jenom rozmělňování. Znova opakuji, mělo by se jít cestou německé německé společnosti německých volí. A pan Vandas už u mě nevystoupí a já vám řeknu proč. Já jsem Tomáše považoval za kamaráda, byl to docela férový chlap, ale když začal veřejně lhát, tak to mě vadí. Mě vadí, když se veřejně nemluví pravda. A já tu pravdu znám, protože jsem u těch činů a u těch, o čem hovořil, byl osobně. Takže Víte, já se neumím bavit s lidmi, kterými, přestal jsem, kterými jsem přestal věřit, takže si je nezvu. Dobrý večer. Myslím, že hodně malých takzvaných vlastnických stran vzniká za účelem odlákání hlasů. No jistě. Mladší syn volil pěti demolici a už je z nich znusen. Starší svobodné a právě těm se, těm se zdá fandí mladí. SPD bohužel tak onálepkovali, že jim to nevysvětlím přestože se snažím. Kolem mešit jezdím denně do práce a potvrzuji, že muslimáků přibývá. Když si, jich tam, když si jich tam když si jim tam neznámý hrdina předhodil vepřové kosti, snad se SPD spojí s opravdu vlasteneckými stranami, ať se zbavíme fialového slizu a jsme konečně hrdou suverení zemí, v což jsme tak doufali v roce 1989. Zdravím vás a děkuji Blanka T. z Brna. Já se na to pamatuju, jak tam někdo naházel ty vepřový kosti k té mešitě. A já jsem někde četl, že těch muslimů u nás už je registrovaných asi 30 tisíc. Ale už je to další, starší informace a možná, že už jich je tady víc. A to nebyli jenom ti přišetší, ale byli to i Čechy, kteří se e, přidali k muslimské, k muslimské víře nebo muslimské ideologii. No a co se týče těch mladých, Víte, oni ti mladí si rádi hlajou, hrají na lepší lidi. A lepší lidi přece volí ODS a tím pádem pěti koalici. Jenomže právě ta pěti koalice těmto lepší lidem a především mladým lidem naházela tolik klacku pod nohy, že ti se z toho pomalu budou hroutit, zvláště mají-li uh, hypotéky. Víte, já jsem tady měl jeden uh, dopis, paní, která mi psala, nebo pána, už nepamatuju, že jejich syn měl hypotéku 20 tisíc, kterou poplatili, ale teď díky všemu tomu zražování se mu ten, ta splátka zvedla na 35 tisíc měsíčně a to už je velký problém. Takže ti mladí, kteří takhle věří, tak ti by si měli uvědomit, že si podřezávají pod sebou větev. A co se týče svobodných, já jsem velice fandil panu Petru Machovi, a jeho názorům a postojům. Velice jsem si ho protože pokud si pamatuju, tak to byl jediný poslanec, který opustil europoslanecké řady, protože se zúčastnil českých sněmovních voleb a nechtěl být pokrytec, kdyby to nevyšlo, že by se vrátil zase zpátky k lizu. Pan Petr Mach tehdy se vzdal svého členství v Evropském parlamentu a ve volbách neúspěl. Za to si ho velmi vážím. Bohužel byl dlouholetý předseda SV Svobodných, bohužel už tam není. A u Svobodných mám jeden problém. Já jsem totiž zásadně proti takzvaným sňatkům pro všechny. Já nejsem proti tomu a mám ve svých řadách i dobré kamarády, kteří žijí partner s partnerem nebo partnerka s partnerkou. Ale ani jedni ani ti muži, ani ty ženy o sobě netvrdí, že mají 69 pohlaví, ani jedini e, neprosazují prák, prajdy a tyhle ty nechutnosti, které se tady dělají. A i oni tvrdí, že sňatky pro všechny jsou nesmysl, protože potom by se člověk mohl oženit třeba se psem anebo sám se sebou. Je to jenom další podvrh, na infikovaný Agendou 30 novým světovým řádem, aby se co nejvíce ponížila role tradiční rodiny. Tak proto ti svobodní tohle prosazují a proto mě v tom směru vadí. Nicméně, pokud mám informace, tak část těch svobodných podporuje politiku SPD. Tak jdeme dál. Dobrý večer všem. Blahopřeji Slovensku, blahopřeji. Jsou nejlepší v Evropě a díky za povzbuzení pro nás, píše Ema. Ano, já taky jsem blahopřál Slovákům už hned po volbách a jsem velice rád, to, že on Peregrini totiž je probruselský. A s tím, co teďka vyhlásil, jak nám to říkal pan Záhoranský, který má na ně napojení, na SMER, tak pan Pelegrini se bude muset podvolit. No a vypadá to tak, že když jsem se tady bavil o, těch, o o takové prognózy s Jiřím Kobzou, tak Jiří Kobza tvrdil, že pokud se slíbí, Fico slíbí Pelegrini podporu v prezidentských volbách, že by s ním do kolice mohl jít. No a já jsem se dočetl na našem mainstreamu, že aby si pan Fico Pelegrini ho pojistil, a to jsem říkal už v tom pořadu, aniž bych to tušil, ale tak jsem to vydukoval. Takže panu Pelegrinu nabídne místo předsedy národní Slovenské národní rady. A vypadá to, že to dopadne tak, jak jsem prognozoval já. To znamená, že jsem se nemýlil. Jinak na Slovensku by mohl zavát svěží vítr. Ovšem, prosím vás. To též si lidi mysleli v Itálii. Tam byl problém větší, protože se vědělo, že e, ta Meloni, Georgia Meloni byla, nebo je členkou Aspen institutu a ti jiní nebudou, než jsou. Robert Fico není. Ale musíme si uvědomit, že to byl právě premiér Fico, kdo tehdy Slovensko přivedl do eurozóny přijetím eura. Takže ono to nemusí být všechno tak pohádkově sladké, jak se zdá. Podívejme, já, to, co tady říkal pan Záhoranský, tak to jsou věci, které podepisuju šima deseti a líbí se mi to. A budu velmi rád, když to Slovensko opravdu provede. Ale nebuďme bez břeže jako nadšení, každý chleba má dva krají. Teda každý krajíc má dvě kůrky. Uvidíme. A ještě tady jsou biskupové, tak řeknu řečení liturgické nebo náboženské. Podle činů poznáte je. Nikoliv podle slov. Tak počnáme, počkáme, poznáme, co bude pán premiér Fico dělat. Každopádně je to naděje, ohromná naděje pro Švédsko. Eh, pardon, pro Polsko, pro Slovensko. a už myslím na něco jiného. Pro Slovensko. A pro posílení V4. I přes to, co dělala Čaputová, jak tam házela vidle co nevíce. No takže teďka bude ještě příští rok ty prezidentské volby, a pokud by se podařilo eh, zítězit v prezidentských volbách panu Harabínovi, tak by to bylo úplně skvělé. Tak. Aby mu poslední SMS-ku. <kly> Dobrý večer, dnes byla manželka v ordinaci, byli tam Ukrajinci, mluvili ukrajinsky. Sestra jim nerozuměla a taky řekli, ať se učí ukrajinsky, Pepa z Ostravy. To je přesně ono. Když naši emigrovali ve 48. roce, Češi, ale i Slováci, Moraváci, kamkoliv do země, tak se v první řadě museli naučit tu řeč té země, ve které chtěli žít. Tito lidé, Namísto toho, aby se snažili usilovně naučit se, když tady chtějí žít a chovat se jako hosté, tak by se měli učit česky. Ne. Oni budou tvrdit, že se my budeme muset učit ukrajinsky. Pane Pepo, to je ten rozdíl. Ukrajinská mentalita s českou mentalitou zkrátka vůbec nesouzní. Ti lidé tady nemají co dělat. Tak, já si myslím, že. To mohla být závěrečná slova dnešního pořadu. Já se s vámi loučím a slíbil jsem vám, že pustím tu nádhernou písničku Karla Gota celou na závěr, žít a tak si ji pustíme. Ode mne to je vše a budu se těšit zítra opět 19 hodin na slyšenou.